Semifinálové derby s Chodovem bylo zatím nejlepším utkáním ČR. Jak jsi utkání užil a jak ho hodnotíš? No, užil jsem si ho moc. Bylo to hodně vyrovnaný až do poslední minuty a... Co říkáš na úžasnou atmosféru, která panovala během celého zápasu? Jo, tak byla skvělá, fanoušci skvěle fanili. Vítkovice zatím porazili jednoznačně každého soupeře. Co od finále čekáš? No, takže budou ještě lepší než Chodov a že to bude ještě mnohem vyrovnanější a ještě těžší. Tak děkujeme za rozhovor a ať se daří.